že u magnetické vrtačky, která má permanentní magnet, je zapínání magnetu na 30%, kdy je možno ještě doladit přesně střed toho vrtání. Potom, když už je to nastavený, tak se dá na 100% a už se dá krásně vrtat. Zapneme vrtání a jedeme. Tady kolega přinese ještě chlazení a jedeme. Máme takovýto krásný magnetický sběrač špon, kdy si pracoviště vyčistíte, to je fantasticky, od čehokoliv. A takovýmto způsobem se to dá vysypat. Tady jsem ještě vytvořil trošku drátinku na nádobí, takže kdyby náhodou bylo doma potřeba ještě vykousnout tu manželky, tak není problém. Takže tady jsme vyvrtali průměr 26 a bez problémů, krásně, jednoduše, vlastně vrták korunkový vyndáme a můžeme nasadit větší průměr, to je 34 a vystředíme bez středícího kolíku, zapneme stroj, můžeme případně ubrat otáčky a vrtáme. Chce to pomaličku najet. Většeno, bez jediného problému. Za minutku. Minule jsme u průměru 34 snížili otáčky, takže tady podržíme minus. A teď jsme brali kód. Mašina už si pamatuje posledně zvolené otáčky. A při zvětšování drážky je pomalu potřeba najet do toho vrtání. Vrták si najde cestu a pak už se dá zabrat. Drážka jednoduše bez problémů. Zde stačí přímá bruska s frézičkou, dobrou sit. Rohy.